Ahoj, děti, tak co nás ještě čeká na straně nadepsané 0, prázdný čtverec, cvičení 5. Tak se na něj podíváme, přečtěte prosím zadání, prohlížej a napiš. Tak prohlížím tady ten rámeček a vidím tady dvě čísla přes sebe. Vidím zde. Červeně napsanou nulu, takže do červeného rámečku patří zapsat číslo nula. A takhle tady leží nebo je nahnutá trojka. A ta je modrá, takže do modrého rámečku. Tak zkuste ten druhý rámeček vyřešit sami. Prosím, na chvíli si přerušte video a vyřešte. Tak to bylo hodně jednoduché. Červeně. Zapsaná čtyřka, abyste ji napsali sem do červeného rámečku a ta pětka takhle padá na nos. Takže krček, bříško, čepička. Pro jistotu, ale pro tu největší jistotu. Ano, máme to správně. Tak i v té matlanici jste poznali čísla, která tam byla napsaná.